Dobrý den, zdravíme vás s Vojtěchem Švarcem z Třebusic na jedné z farem, která patří do spolku pro inovativní a udržitelné zemědělství. A Vojto, ty tady vlastně historicky už si ty postupy meziřádkových plodin a dalších se tady s tím zabýval a to byl asi jeden z impulzů, proč si vlastně do spolku vstoupil jako řádný člen. No, já bych to řekl spíš jinak. Dobrý den v první řadě. Zdravím vás tady s Jardou z naší farmy, která je v podstatě taková 800 hektarová pokusná farma. My tady už léta děláme pokusy s grečím, ať už jsou to technologie zakládání porostů, technologie zpracování porostů, různý druhy setí, to jsou ty zakládání konec konců, ale i myslím tím jakoby mechanický druhy různý. A máš tu přesný zemědělství. Přesný zemědělství tady jedeme od roku 2005. V podstatě to byl možná jeden z impulzů, proč jsme v podstatě založili ten spolek. S Jindrou Šmégrem a ještě s pár lidma jsme se domluvili, že je hezký, když si každý ty pokusy děláme sám, ale že by bylo ještě hezčí, kdyby jsme je dělali nějak organizovaně a koordinovaně a kdyby to potom někam vedlo a mělo to další přínosy pro všechny ostatní zemědělce, protože účelem tohohle spolku není o tom, aby jsme si každý něco tady pydlili sám jako do teďka, ale o tom, aby z našich prací, z našich společných pokusů chyb a nebylo jich málo, to přijde samo, dělá. Aby jsme vymysleli a vyzkoušeli hlavně různý metodický postupy, metodiky a občas i nějaké to zařízení, které nám zlepší do budoucna adaptaci na měnící se podmínky, a to ať politický, tak vlastně počasí, kdy se nám posouvají termíny, posouvají se nám v období sucha do jiných termínů, než jsme byli zvyklí. Rozsah přípravku, to je ta politika, takže ano. Tam nutí nás vláda vlastně do určitých způsobů, jiných způsobů pěstování, než jsme byli zvyklí. A náš spolek víceméně je tady proto, aby tyhle ty nové metody odzkoušel a popsal a vyvinul metodiky, jak je použít nejlíp. A asi na férovku si musíme říct, že planetu čistě ekologický zemědělství svým výkonem nemá šanci uživit. A že se tady... S tím bych úplně nesouhlasil, ale že se určitě... tady musí hledat hybridní cesty. Já bych s tím úplně nesouhlasil, já si myslím, že má smysl, má možnost uživit, ale určitě ne teď. Protože ty technologie ještě nejsou tam, kde by potřebovali být, aby se to ekologické zemědělství dalo dělat v takové míře, aby uživilo celou planetu. Myslím si, že to je tak budoucnost 20-30 let, kdy dojdou ty technologie do takový zase tak daleko, že budeme schopní i pomocí nechemických přípravků, pomocí mechanického ošetření. Agrotechniky, vracíme se do historie. Tak, vracíme se do historie a budeme pomocí tohohle z toho schopní produkovat podobnou masu, jako produkujeme teď konvenčním zemědělstvím. Ale ta doba tady ještě není a my musíme něco dělat teď a musíme za prvý tu cestu najít, ty metody objevit. Musíme, no začali už jsme dávno, ale musíme taky přežít těch 30 let, než tyhle technologie vyvineme. Takže jeden z důvodů, proč vlastně jsme vznikli, proč jsme jakožto Spolexius, a další z důvodů je, aby jsme taky mohli apelovat na tu vládu, protože občas ty úředníci vymyslejí něco, co se nedá momentálně aplikovat. Nedá se to aplikovat tak, aby jsme přežili. Nedá se to aplikovat tak, aby jsme byli konkurenceschopní celému světu. Takže jsme tady i proto, aby jsme té vládě řekli, takhle to nejde. Musíme to dělat jinak, musíme se k tomuhle z tomu bodu dobrat postupně. Musíme vymyslet technologii a metodiku, která nás tam dovede. Nedá se říct jenom zakážeme tohle a bude super, budeme tady mít všude a trošku lobovat za ty postupy, které už jsou zavedený, funkční. Aby byli třeba i dotovaný. Přesně tak. A aby tím, že nějaký postup bude dotovaný, tak vlastně víc farem bude uplatňovat, protože co si budeme povídat, ono není jednoduchý přejít na nový způsob hospodaření. Ano. Je to potřeba většinou nakoupit nové technologie, je potřeba překonat ty počáteční rizika, protože žádná nová technologie nezačne fungovat okamžitě na té farmě. Tu se musí naučit lidi pracovat. Musí se naučit pracovat v těch jejich konkrétních podmínkách, které mají u nich doma na farmě. A to samozřejmě přináší nějaký finanční stres. A ten by měli pomoct překonat ty dotace. Takže jsme tady nejen proto, aby jsme ty technologie našli. Nechceme ale aby dotace na prd, ale chceme tak, funkční. Aby jsme ty technologie nejen proto, aby jsme je objevili, našli, popsali, ale hlavně, aby jsme taky protlačili jejich zdotování, protože ty plošní dotace, co jsou teď, co si budeme povídat, ty jsou na prd.
ty vlastně držej nad vodou i farmáře, kteří to dělat nechtějí, kteří to dělají jenom proto, že prostě mají dotace. Ale my chceme to udělat tak, aby se vyplatilo, aby byli oceněni ty farmáři, kteří se tomu věnujou a kteří chtějí jít někam dopředu, chtějí něco posouvat a nejen stagnovat a dělat 30 let starý postup jenom proto, že tehdy to tak fungovalo. Takže takhle to vidím já. Jsi to jeden tvrdý, nekompromisní hráč. Hodně agronomů na, řekněme, na extenzivních podnicích ti možná bude oponovat. Moc jsi přátel teďko nezískal. Jako, ale ty, o tom to není. O vás, který chcete jít dopředu, podívejte se na, na články SIUZ, Spolku pro inovativní udržitelné zemědělství. Jsou tam neřádní členové, já jsem jako neřád, mimo mě jsou tam ještě jiní neřádi, a samozřejmě řádní členové agronomové, který mají i hlasovací právo a který provozu přímo budou dělat pokusy. Já je pouze dokumentuju. Tak tadyhle pod tím videem uvidíte pár obrázků z mý farmy, z našich pokusů. Teď momentně tady stojíme v porostu pšenice, která není zase ta úplně standardní metodou. Je to jenom jeden z mnoha věcí, které tady děláme. A je to jenom kapička v moři toho, co dělají všichni členové našeho spolku. V současné chvíli jsme na začátku. Vznikli jsme teď někdy v únoru. Už teď členská základna má přes 30 000 hektarů. Se blížíme ke 40 000 hektarů. V podstatě lidi, kteří chtějí dopředu a kteří chtějí, aby mohli dopředu i ostatní, kteří si to nechtějí nechat jenom pro sebe. Kteří chtějí prostě ty zkušenosti sdílet a dotáhnout je i dál, než jenom na kraj své farmy. Takže trošku nápověda v tom, co jde, anebo i v tom, co nejde. Přesně tak. Takže mějte se moc hezky a ať máte dobrý počasí a všechno dobře dopadne letos. A když nebudete mít dobrý počasí, tak se aspoň snažte.